Tak byl to těžký zápas, čekali jsme, že to bude těžký zápas. Domácí jasně lepší na balónu, trošku jsme s tím bojovali, dostali jsme laciný góly, pak jsme se trošku zvedli, byli jsme vyrovnaným soupeřem, dali jsme gól, dostali jsme se trošku do hry, pak gól na 1-3, propadl nám tam balón, v breaku gól na 1-3, v poločase jsme se to snažili uklidňovat trošku, druhý poločas už to bylo na balónu vyrovnanější, ale domácí trestali každou naší chybu a skočili nám, už jsme pak konci jenom korigovali. Určitě šanci jsme cítili, motivovali jsme kluky, že tam ta šance je, ale jak říkám, domácí všechno proměňovali, ukázali svoji vysokou kvalitu v těch detailech, což je zakončení. Z těch šancí, které měli, moc jich neměli, ale proměnili je, takže nám pak odskočili a už to bylo těžký do toho. Sinovi máme asi věčný problém, takže pro nás to bylo těžký, hodně jsme museli na hráče mluvit, i kluci si to odmluvili. Je to specifický, dělá nám to problém, ale jsme to museli do dalšího zápasu připravit. Super, jednoznačně, individuálně velice dobře, těžký, no, jeden na jednoho, cukačky, takže pro nás ve druhé základě super, asi už nikdy nebude, takže hodně těžký a určitě favorit druhý. Tak sem do Krupky jsme věděli a jeli jsme s tím, že soupeř je silný, trenéři byli skautovat soupeře v Jablonci, kde zvítězili 10-4 a tady plno cizinců, jeli jsme s tím, že budeme bránit kvalitně. Poločas jsme hráli 2-3, cítili jsme šanci, bohužel na začátku druhý půl jsme dostali 3 rychlý góly a potom jsme čtvrtou čtvrtinu toho utkání odehráli dobře, když jsme hráli remízově 1-1, drželi jsme i balón, takže za nás takhle spokojenost, ale samozřejmě prohra 3-7 celkově. Budeme ji muset napravit v dalším kole, ale asi nás potkal nejlepší mančaft, který můžeme v druhé lize potkat. Tak individuální kvalita hráčů byla na straně určitě Krupky, ale troufám si říct, že jsme se drželi v těch soubojích jedna na jedna a oni měnili rytmus hry, hráli powerplay, někdy hráli ve čtyřech, hráli to dobře, měnili to, bráně Geronimo si s tou hrou trošku dirigoval, hrál si co chtěl. Rozhodně jsme střelili tři góly, což nás určitě těší proti takovým hráčům a potom jsme ještě měli v druhé půli hodně šancí, takže mohli jsme z toho ještě vytěžit víc.